Tak, nejdřív pokuty za pozdní příchody, to asi funguje všude, ne? Dá se to tak říct? Jo. Jo? Doma i v zahraničí? Stejný. Stejný. Kolik je to u vás? Minuta 10 korun a jinak první minuta teda 100 a další minuta tak je za 10 korun. Minuta 10 korun, jo? No. To je docela, základ stovka a pak to je postupně docela jako vlídná pokuta. A doma jsou taky pokuty za pozdní příchod? Tam jsou vysoký. Tam to nebude 10 korun za minutu, ne? No, tak já chodím až po tobě. Já chodím pozdě. Takže žádný. No a v atletice pokuty za pozdní příchod na trénink? No, tak já právě tím, že jako mě trénuje trenér a vlastně... Submisivní? Tak jako, nechci říct, že si to můžu diktovat, ale jako nestane se nic hroznýho, než přijdu po 10 minut, no. Jo. Právě ten můj trenér je takový hodnej, tak on to přechází, no, už se na to zvyknul, jako. Jakou jsi dostal největší pokutu, Tomáši? Já jsem byl vždy dochvilný. Jo? No. Že se tě to netýkalo vůbec? Ne, netýkalo. Kam ty peníze jdou? To jde vždycky do klubové kasy? Že se jako potom z toho udělá nějaký jako večírek, nějaká akce? No a kupují se třeba i dárky do nemocnic pro děti třeba před Vánocema. Chodí se do nemocnic a vždycky se z toho něco pořídí, takže nebo když nějaká možnost něčemu pomoct, tak taky to jde. Nejde to jenom jako nějaký závěrečný akce. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.